Ještě jednou vás všechny zdravím. Já se jmenuji Martin Bukáček a mojí milou povinností je uvést a moderovat tento webinář, který pořádá firma Korint. A dnešním naším společným cílem je dozvědět se něco více o aplikaci Kahoot, kterou celá řada z vás používá. Jde o aktivizační nástroj, který pomáhá motivovat, zabavit a vytáhnout to nejlepší z vašich žáků a studentů s použitím 3D modelu aplikace Korint. Takže někteří z vás znají Korint, někteří z vás znají a používají Kahoot a my tyhle ty dva aktivizační nástroje dneska se budeme učit používat společně. Někteří z vás už možná Kahoot a Korint společně používají, ale z té zpětné vazby, kterou od vás máme, většina z vás buď zná nebo používá Korint nebo Kahoot a my vám chceme pomoci používat oboje. Dvě rychlé věci. Ta první je, že dnešní webinář je nahráván, proto se můžete v klidu vrátit k čemukoliv, co tady dneska budeme ukazovat, poslechnout a si záznam, podívat se na něj, nebo ho třeba nasdílet s vašimi kolegy. To je všechno v pořádku, protože naším cílem je rozvoj pedagogů a pomoci vám skutečně v rozvíjení vaší výuky a hledání nových nástrojů, které vám v té výuce pomůžou. Ten druhý bod je, že samozřejmě jsme otevřeni diskuzi, moc se na ní těšíme, těšíme se na vaše otázky a prostor pro otázky bude mezi jednotlivými příspěvky. To znamená, pojďme se podívat, co nás dnes čeká. Já udělám jenom rychlý úvod do 3D modelů a když se bavíme o 3D modelech, co to vlastně znamená, jak už jsem říkal, někteří z vás aplikaci Korint ještě neznají nebo neviděli, anebo ji znají, ale neměli ještě možnost nebo nebyla ta správná příležitost ji v té výuce nasadit. A pak si dáme nejenom úvod, ale i takový pokročilý návod, jak používat Kahoot ve výuce od pana Petra Distlera, kterého moc zdravím a vítám vůbec poprvé na webináři Korintu. Takže dobrý den, pane Distlere, dobré odpoledne. Hezké odpoledne. A pan Distler je lektor, pedagog, učitel chemie na gymnáziu a také na vysoké škole. Pan Distler se věnuje také popularizaci výuky chemie. Snaží se pomoci jiným učitelům ji dělat zábavnější a také je členem vzdělávacího spolku nebo institutu Letec, který se právě věnuje rozvoje pedagogů a školí vás, učitele, v používání různých zajímavých nástrojů. Jedním z nich je také Kahoot. Takže pan Distler nám dneska udělá úvod do Kahootu, možná to, co už znáte, ale také ty pokročilé funkce, které tak často třeba nemáte možnost vidět, takže taková pozvánka do rozšiřování repertoáru různých pedagogických nástrojů. A potom se přesuneme do výuky s 3D modely, vezmeme si Kahoot, vezmeme si ty 3D modely Korintu a ukážeme vám, jak je používat dohromady na aktivizaci žáků, vytváření kvízů, různých poznávaček a doufám, věřím, že dneska vám ukážeme zase nějaké nové věci, jak už používat aplikaci Korint, ale jak už jsem mnohokrát říkal dneska, jak používat ten Kahoot. Takže mezi těmihle bloky určitě bude prostor pro diskuzi, budete se moct ptát obou přednášejících. A tím druhým, jenom abych nezapomněl Moniku představit, je tak Monika Martonová, která spolupracuje s Korintem a která nám pomáhá s vývojem pedagogických metodických materiálů. Takže zdravím i tebe, Moniko. Ahoj. Ahoj, dobrý den všem. Takže já už se moc těším a věřím, že můžeme začít. Tak, já si otevřu Korint. A ti, kteří chodí pravidelně na naše webináře, tak tohle to už velmi dobře znají, ale skutečně mým dnešním cílem je ukázat Korint jenom těm z vás, kteří prostě s Korintem začínáte a přihlásili jste se možná kvůli Kahootu. O co se jedná? Korint je pomůcka pro výuku především přírodních věd, která obsahuje víc než 1500 interaktivních materiálů
pro výuky biologie, zeměpisu, chemie, fyziky, dejme tomu také geometrie a celé řady dalších témat. Pojďme se super v rychlosti podívat, co se s Corintem dá všechno učit. Já si tady otevřu svůj oblíbený 3D model koloběh vody a fakt jenom super rychle ukážu, že ten vizuální obsah, který v Corintu najdete, je interaktivní a trojrozměrný. Takže na rozdíl od prostě obrázků, který řada z vás používá, ať už z internetu nebo z jiných materiálů, tyhle jsou plně interaktivní a vy si můžete s každým 3D modelem pohrát tak, že si můžete znázornit jednotlivý detail a ten vám slouží jako materiál do vaší výuky, pakliže s ním chcete dál pracovat. Takže já jenom super v rychlosti ukážu něco, k čemu se dneska i několikrát vrátíme, že kromě toho, že vy si tady můžete hezky nalevo kliknutím na jednotlivé části toho modelu znázornit daný detail, tak vy v sekci tady dole vyfotit, jej můžete uložit jako snímek a udělat si s něj právě obrázek, který posléze vložíte do Kahootu. Nebudu teďka předbíhat, jenom chci tohleto uvést, že Corint není jenom velikánská knihovna 3D materiálů, ale vlastně takový obrovský arzenál modelů nebo vizuálních materiálů, ze kterých vy už si můžete potom brát ty své materiály pro hodinu a využívat je v dalších materiálech, včetně Kahootu. Tak, ukázali jsme si 3D model, já se teďka podívám do knihovny biologie rostlin, abych ukázal některý další, dejme tomu semeno smrku. Jde o interaktivní zoom snímek, který vám pomáhá znázornit ten svět kolem nás optikou mikroskopu. V tomto případě elektronového mikroskopu, to znamená ještě i výkonnějšího mikroskopu, než řada z vás používáte v hodině. Akorát na rozdíl od výuky z mikroskopy, ten Corint má ty mikroskopické snímky digitální a můžete je úplně snadno sdílet s žákům na jejich zařízení během několika vteřin a nepotřebujete trávit čas prostě tím, že ty mikroskopy rozdáte a potom je zase studentů sbíráte. Takže tohle to jsou jednotlivé deep zoom snímky, ze kterých si můžete samozřejmě dělat taky fotky a vkládat je do svých kvízů nebo jiných materiálů. Hned ukážu, jak můžete třeba tyhle ty materiály sdílet s žáky, ať už QR kódu nebo třeba pomocí Teams. Jo, tohle byl další materiál, deep zoom. Velká část těch 3D modelů jsou, nebo těch modelů jsou 3D modely. Ukážu ještě za všechny další příklad a tím jsou takzvané zážitky. Zážitky jsou materiály, které fungují jako interaktivní video a můžete si se v nich vlastně pohybovat. Prostřednictvím těchto zážitků vy můžete zprostředkovat vašim žákům výlet tam, kam běžně vás běžné pomůcky nemohou dostat. A zprostředkovám vám prostě zážitky, které běžně pro vaše žáky nejsou dostupné. Takže tady jsem si teďka pustil jedno takové interaktivní video a máme tady záběr na Mezinárodní vesmírnou stanici, včetně výkladu, vy jej teďka neslyšíte, já nezdílím audio, ale takovýhle video vy můžete nazdílet žákům, kteří můžou tenhle ten obsah sami si prohlédnout, projít ve svém vlastním tempu a potom vám odpovědět na otázky nebo pracovat samostatně na vyplňování úkolů. Jo, tohle to jsou takzvané VR zážitky nebo virtuální zážitky, ještě jednou, které vám umožňují se ocnout na jiném místě nebo v jiném čase. Jo, takže já jsem teďka na Mezinárodní vesmírné stanici na oběžné dráze. Takovýchto materiálů tady je celá řada a opět vy jako učitelé si z nich můžete vystřihnout nějaký obrázek a vložit jej do materiálu, ale ideálně vlastně bez nějaké větší práce ji vzít tak, jak jsou, nazdílet žákům a nechat je prozkoumávat svět kolem sebe. Jo? Tady zrovna třeba svět pod mikroskopem, kdy se vznášíme mezi želvuškami, abychom se dozvěděli něco více o tom, proč jsou tak odolné, přežijou téměř všechno a
jako jedny z mála mikrobů, nebo jako jedny z mikrobů prostě v podstatě tady budou zřejmě déle než my. Jak je možné, že jsou tak odolní? Takže tohle to jsou videa, které v Korintu taky najdete a je to zase další typ zážitku nebo materiálu, který pro vás je k využití. Kromě toho jsou tady modely určené pro 3D tisk, takže pak, když máte 3D tiskárnu, můžete si ty materiály, respektive ty modely, který sdílíte vašim žákům, také vytisknout ve 3D fyzicky. A kromě toho všeho v Korintu najdete v sekci Moje knihovna, kam se přesouváme tady z té hlavní sekce 3D modely, podívat také na učební materiály. A tam posléze najdete i tento webinář, který dáme do sekce webináře. Zase ti z vás, kteří s Korintem pracují a používají jej, tak tuhle tu sekci znají, ale pro ty z vás, kteří byste ty chtěli připomenout úplně od začátku, jak Korint využít, najdete tady videotutoriály, které vám ukážou ty základní funkce Korintu. Najdete tady přípravy od učitelů, jako jste vy, takže najdete tam inspiraci od učitelů, jak používají Teams, jak sdílí ty modely žákům, jak s nimi dělají poznávačky, jak Korint využívají při zkoušení v různých laboratorních experimentech a tak dál a tak dál. Takže to je další sekce těch učebních materiálů. A možná teďka upozorním na úplně novou sekci metodiky, kde jsme se snažili nově pokrýt také nedávno představené digitální kompetence, které byly součástí revidovaných RVP pro základní školy, a tyhle ty metodiky se vám snaží pomoci s používáním nových ICT pomůcek, ať už pro celoživotní učení, pro pozorování fyzikálních jevů prostřednictvím právě VR brýlí, nebo pro kritické aktivní vytváření vlastního obsahu, tak, aby ten obsah vytvářeli žáci, protože věříme a věda o učení říká, že nejlépe se žáci učí, když sami vytváří své vlastní materiály. Takže tohle je jenom takový rychlý průlet toho, co můžete v Korintu najít také, pakliže s Korintem teprve začínáte. Ještě jednou ukážu, kde to najít. Přejdu ze sekce 3D modely tady do sekce Moje knihovna a kromě toho, že tady najdete modely, které jste si uložili a které jste si naposled otevřeli, tak tady najdete i ty učební materiály. Já se teďka vrátím k nějakému konkrétnímu 3D modelu. Zvolím si třeba jeden z biologie člověka a bude to skutečně jenom několik takových posledních ukázek, než předám slovo Petru Distlerovi. Jenom rychlý průlet toho, co ten Korint umí. Takže ukázali jsme si tady ty jednotlivé popisky vlevo, při kterých můžete hezky takhle interaktivně se podívat na jednotlivé části toho modelu, tady konkrétně pánev, takže asi takhle můžu hezky ten model otočit, posunout a podívat se na danou část, ale hlavně mě tady zajímá ta bránice, což je něco, co se v tom přírodopise, respektive biologii, žákům obtížně ukazuje, na to, aby si to mohli prohlédnout sami. A já si tenhle ten detail, jak už jsem říkal, můžu takhle v sekci vyfotit, udělat jako snímek obrazovky nebo bez pozadí a umístit jej do vlastních materiálů. O tom potom více poví Monika, jak s tímhletím pracovat s Kahootem. Když si kliknu tady na páteř, můžu se lépe prohlédnout i páteř, opět vyfotit si ji a umístit do svých PowerPointových prezentací, a pracovních listů, a Teamsů a tak dále. Když je řeč o tom sdílení, o Microsoft Teams, tak jenom rychle prolétnu možnosti sdílení. Jsou tu dvě možnosti, které umožňují sdílet modely, ať už žákům, kteří sami mají účet od Korintu, tak jako ti z vás, kteří ho používají, anebo můžete vytvořit pro studenty nebo žáky přístup tím, že kliknete na tohleto políčko a můžete jim sdílet ať už QR kód, kterým během výuky nasdílíte, necháte je načíst jeho tablety nebo mobilními zařízeními a oni už ten model během jednoho kliknutí můžou sami otevřít. Takže takhle pro vás super jednoduchý,
cokoliv, o čem zrovna přednášíte a chcete, aby si to žáci sami prohlédli a udělali nějaký úkol, tak jednoduše během dvou kliknutí takhle ten model můžete prostřednictvím vytváření studentského přístupu sdílet. Samozřejmě můžete ji skopírovat a vložit do Teamsu, Google učebny nebo jakéhokoliv libovolného materiálu. Můžete je nechat přepsat manuálně kód, ale ten QR kód si můžete také přidat do galerie a klidně i v tom Kahootu potom ty žáky ten model nechat načíst, otevřít a nechat jej odpovědět otázky, které jste si pro ně připravili v tom Kahootu. Opět trošičku předbíhám, ale chci trošičku uvést to téma tak, abyste věděli, na co se můžete těšit a my vám to potom všechno ještě jednou ukážeme. Co všechno s těmi snímky můžete dělat? Můžete je stahovat, můžete si je poslat na svůj Google disk nebo velmi brzo už OneDrive a samozřejmě můžete je umístit také do svých vlastních prezentací a pracovních listů PowerPointu. Když, jak na to? Jenom si tady otevřu svoji prezentaci, vytvořím si tady nový slide a třeba bránice a to by bude stačit. A podívám se na doplněk, který jsem si zaktivoval pomocí, který propojuje webovou aplikaci Corinth a Office. Tak. A tady vidím tu bránici, kterou jsem si vyfotil a já tu bránici úplně jednoduše můžu přesunout do své přípravy. Díky. Ještě jednou, díky tomu, že mám nainstalovaný doplněk Lifelike Screenshots, který propojuje webovou aplikaci Corinth, respektive můj účet s mým PowerPointem nebo Wordem nebo třeba OneNotem, jestli někteří z vás používáte OneNote. Takhle už si ho to můžu posunout kam chci. Můžu si tam k němu dát třeba i QR kód, abych ten 3D model v té prezentaci mohl nechat naskenovat své žáky. Tak. Samozřejmě s tou prezentací si můžu pohrát, vypnout popisek. A jak na to, skutečně detail, jak používat tyhle ty funkce, o tom jsou další webináře. O tom jsou další materiály, které pro vás máme vytvořené, takže já tady tím nebudu trávit moc času, ale OK, tak tady mám bránici, tady mám QR kód, kliknu si na prezentaci a díky tomu, že jsem použil to propojení Officeu s Corinthem, tak když si kliknu tady na ten 3D model, tak se mi zobrazí, respektive když kliknu na ten obrázek v tom PowerPointu, tak se mi zobrazí takhle hezky ve 3D. Jinými slovy, vy když jdete do hodiny, vy vůbec nemusíte používat aplikaci Corinth, když si ji připravíte už dopředu, tyhle materiály, tak už vůbec nemusíte do té aplikace Corinth chodit a v podstatě jednoduše kliknutím na ten obrázek ten 3D model otvíráte z vaší existující přípravy. Jo, takže tohle je jenom taková pozvánka k dalším webinářům. Sledujte naše měsíční průběžné webináře, kde ukazujeme, jak používat Corinth a jak jej můžete používat s řadou dalších nástrojů, včetně tedy Kahootu. Poslední věc, kterou jsem zmínil a v podstatě jenom vám ukážu, kde ji najít, je tady sdílení do virtuálních tříd, Microsoft Teams nebo učebný Google, kde úplně jednoduše můžete, já se tady přepojím jenom na jiný účet. Abych měl přístup ke své třídě, kde přímo z toho Corinthu já můžu sdílet tu bránici do své třídy, můžu vytvořit nějaký jednoduchý cvičení. Tak a zadám ho svým žákům do učebny Google a takhle to oni vlastně uvidí. Tak tady jsem něco svým žákům sdílel. Tak tady je ta instrukce, tady je ten 3D model a když si na něj kliknu, otvírám ho ve 3D
opět aplikaci Corit. Ale znova, když vy si takhle připravíte ty materiály, nemusíte vůbec už s tou pomůckou Corit dále pracovat, prostě to všechno máte připravený, napárujete si to s vašimi existujícími materiály, opět používám jako příklad teďka PowerPoint, a můžete to takhle zahrnout, aniž byste vytvářeli úplně nové z brusu, nové materiály. Takže to byla učebna Google a to byl Teams a já si myslím, že v tuto chvíli můžu předat slovo Petru Distlerovi s tím, že jenom shrnu několik základních klíčových informací. To první je, že online, že Corit je online pomůcka, do které se registrujete svým účtem. To je první informace. Druhá, jsme propojeni s těmi nejčastěji používanými pomůckami na školách, jako je Google Workspace, jako je Office 365. A ta třetí informace, zpracováváme pro vás metodiky a typy pro výuku, který ten Corit představí v kontextu dalších pomůcek, které vy už používáte. Chystáme nějaké další a úplně na konci tohoto webináře se můžete těšit na kvíz, kde se vás zeptáme, který další pomůcky byste si chtěli představit vidět s Corintem. My začínáme teďka Kahootem a každý další měsíc se můžete těšit na nějaké další. To by ode mě bylo jako úvod do toho Corintu všechno a předávám slovo panu Distlerovi, aby nám teďka dal průlet Kahootem, jak ho používá on, co tam považuje za nejdůležitější a nechal nám nahlédnout taky do pomůcek, který třeba někteří z vás nemáte tak prozkoumané. Tak předávám slovo. Díky moc. Hezké odpoledne všem, slyšíme se. Slyším vás dobře. Děkuji. Děkuji za představení Corintu i za představení mě. A během zhruba následujících 12 minut bychom se podívali na Kahoot. Jsou mezi vámi kolegové nebo zájemci, kolegyně, kteří Kahoot neznáte, to znamená, bude to pro vás nové, to znamená, začneme od začátku, ale pro vás, kteří už Kahoot používáte, tak jsem zase připravil různé tipy, jak třeba jeho využití v hodinách ještě zlepšit a vytěžit z něj maximum. Tak teďka bych si tedy dovolil nasdílet už přímo rozhraní Kahoot. Tak prosím, tohle to není ještě rozhraní, jenom jsem chtěl říct, že na konci dostanete v PDF-ku na jednu A4 vyložený návod pro ty, kdo ho neznáte, krok za krokem, kde bude to nejdůležitější, o čem budu hovořit, uvedeno. Ať to máte i papírově a teď už tedy nasdílím přímo Kahoot. Tak a nyní už byste tedy měli vidět rozhraní Kahoot. Co nás čeká? Začneme obecně. I Kahoot má jako další nebo jiné vzdělávací pomůcky, klady a zápory. To znamená, pokud ho chceme ve výuce využít, tak začneme těmi negativy. Je nutno zajistit Wi-Fi připojení pro žáky, dále s nimi se třeba domluvit, že využijí své mobilní telefony, které pro odpovídání potřebují. Pokud nemají všichni, tak je možné i třeba nechat žáky pracovat ve dvojicích. A třetí, co bych rád zmínil, co může být nevýhoda při používání Kahootu, tak je třeba mít jasně daná pravidla a být s žáky domluveni na nějakém rozumném hluku, právě tak, aby tam byla radost ze hry a zároveň to byl ještě smysluplný učební proces. K těm pravidlům se ještě pak dostaneme později. A na druhou stranu, podle mě má Kahoot celou řadu výhod. Mezi ty hlavní určitě patří, že to žáky velmi baví, těší se. A můžeme, když máme vytvořený Kahoot, ho udělat žáky na začátku, než vůbec téma projdeme. Na konci to znamená, aby i viděli oni sami pokrok před po. A ukážeme si, jak takový Kahoot vytvořit. Poprvé to trvá delší dobu, ale pak ho velmi jednoduše můžeme každý rok do každé třídy modifikovat, upravit. A když už ho máme připravený, šetří to čas. A v neposlední řadě je to také velmi intuitivní uživatelský příjem, větivá aplikace, takže věřím, že kdo neznáte, nemusíte se bát.
Než opustíme tady obecné výhody, nevýhody Kahootu, tak bych ještě rád zmínil, že je fajn Kahoot používat, ale nějak zase smysluplně. Pokud by všichni učitelé na škole se rozhodli, teď budu stále používat Kahoot, tak ten jeho lesk, ta radost, co mají děti v očích, když ho s nimi hrajete, pak zmizí, takže je třeba zase mít přehled, jak často ho děti hrají a nějak to tomu upravit všechno, nebo jak často ho používat. Tak, nyní už se nacházíme v tom rozhraní po přihlášení a tady, když se podíváte, tak je to takové, podle mě je zde příliš mnoho informací, většinu z nich ani nevyužívám. A začneme tady, jsme tedy v záložce Home, jakoby to základní, a podíváme se na možnost najít si již vytvořený Kahoot. To je vlastně, který si pak skopírujeme na svůj účet. A ten Kahoot, který je standardně dostupný a pro školní potřeby, tak je i zdarma, to znamená, nemusíte tam investovat prostředky a kdybyste zase chtěli nějaký lepší, můžete si ho pak upgradeovat. Tak zde do tlačítka, jak je hledat, tak si napíši třeba klíčové slovo příroda a vyjedou mi všechny Kahooty, které vytvořili ostatní kolegové a kolegyně a zároveň je dali jako veřejné. Já si můžu na jakýkoliv ten Kahoot kliknout a proto, aby ho použil ve své hodině, tak si ho můžu vlastně nasdílet. Tak a teďka už to přeskočilo o kousek dál a my vidíme, že on se teďka už objevil v mém. Nám to z toho objevuj nebo hledej Kahooty přeskočilo už do toho druhého. Do druhé, jak to říct, hlavní záložky do knihovny. A teďka vidíme, že se mi to objevil nový Kahoot s názvem Příroda. A teď se můžeme podívat, jak vlastně vypadá. Když kliknu tady na edit, tak se mi načte. A vidím, teď nevím, proč se stále se to načítá, tak ještě tomu dáme chviličku. Tak, už se načetl. A vidím, že zde je postupně, jestli si ho chci přejmenovat. Nazveme to třeba Příroda 2023. A zde si i vy vyberete, zda chcete, aby byl pouze pro vás, anebo aby tak, jak ho upravíte, viděli i ostatní a uložíte. A teď už můžete si klikat na ty jednotlivé otázky a procházet si třeba otázka, kde se nachází nejstrašidelnější les v Česku. Můžete si opravit, že se vám tam třeba nebude líbit nějaká gramatika, anebo že třeba otázka, kolik nohou má pavouk a moucha, vám přijde zbytečná, nechcete ji, tak ji můžete smazat. A naopak, když se rozhodnete, že tam chcete přidat nějakou otázku, tak si pak i ukážeme, jak ji přidat. A co bych teďka ještě tady ukázal, jsou zde různé možnosti v tomto pravém panelu a tou důležitou je časový limit. A většinou nedávám žákům méně než 20 sekund, je to sice dynamická rychlá hra, ale aby skutečně měli možnost se zamyslet, pak až vybrat odpověď, to znamená, aby jenom neklikali, tak nechávám 20 sekund, pokud je to něco lehčího 10 sekund a pokud jsou ty otázky více přemýšlivé, tak volím i třeba 30 sekund, 1 minutu. A pokud máte nějakou otázku rádi nebo ji považujete za důležitou, můžete ji obodovat dvojnásobkem bodů pro žáky. Tak, takhle tak já si prostě upravím všechny otázky, až jsem spokojen, kliknu na save, kliknu na done a mám už ten upravený Kahoot ve své knihovně už s tím novým názvem uložený. To znamená, když už si najdu fajn Kahoot od někoho, kdo vytvořil, tak si ho takhle tak uložím. A druhou možností je, že si vytvoříte úplně nový svůj vlastní Kahoot, to znamená kliknete na Create, chci Kahoot, kliknu na Kahoot a jsou zde zase různé možnosti a já chci klasický Kahoot. S tím, že stejně jako podobně si musíte vždycky nastavit název toho Kahootu, jestli chcete, aby byl veřejný nebo soukromý, a můžete už teďka vytvářet různé otázky. A to základní, co je, tak je kvízová otázka,
kde napíšete otázku. Vidíte, že máme 120 znaků. Doporučuji ale ty otázky kratší, protože čím více znaků, tím je pak písmo menší a žáci ho hůře vidí. Zde napíšete různé odpovědi. A pokud by byla otázka, jaký je den v týdnu, tak správná odpověď dneska bude úterý, musím to vyznačit. A jak říkal pan kolega Bukáček, tak pak zde i do Kahootu se dají vkládat obrázky, to znamená kliknu na plus a mám dvě možnosti, buď si najdu obrázek přímo v jejich databance, a nebo si můžu tady uploadovat svůj vlastní obrázek na téma pondělí. Tak to je, když si chci založit Kahoot a jak s tím pracovat, tak já zase dám si uložit. Teď mě to nepustí, protože zde mám všude chyby, to znamená opustím bez uložení. To znamená, prošli jsme si objevování, svou knihovnu, a to, co je pro mě jako pro učitele velmi důležité, tak je tady tahle stránka reportu, kam se vám ukládají výsledky všech Kahootů, které vy s žáky si zahrajete. A jsou dvě možnosti. Tady vidíte, že vlastně můžete hrát živě, to znamená přímo ve škole, anebo to zadat na doma, nebo na tu asynchronní výuku. A já si rozkliknu, našel jsem si tady, aby to bylo anonymizované, vánoční rozloučení s obecnou chemií, kde měli studenti právě za úkol nějak anonymně se přihlásit. Tak já vidím, že celá ta skupina, kde bylo 12 hráčů, získala v průměru 61%. A když si kliknu na tu záložku Players, tak já vidím ty jejich niky, jména, které oni si zvolili přes dívky, a vidím, kdo měl kolik procent úspěšnosti. To znamená, že nejlepší z nich měl 88, pátý nejlepší nebo pátá nejlepší 63. A můžu se ještě pak i podívat, když si rozkliknu, tak třeba jaké otázky jim dělaly problémy. To znamená, ukáže mi to, že otázku, kolik značek chemických prvků jde sestavit zejména Dmitry, tak správně zodpověděl jenom 17%, a můžu na to zase v další hodině navázat. A jak jsem říkal, tak když už mám ten Kahoot, tak jsou dvě možnosti, jak to využít. Vezmeme si klidně tenhle ten náš, co máme. A když ho budu chtít hrát ve škole, tak si zvolím tu nabídku Start a načte se mi obrazovka, žáci pak na svých mobilech odpovídají. A nebo pokud třeba chci, aby si to téma vyzkoušeli doma, nebo se připravili na hodinu, nebo si to doma vyzkoušeli, procvičili, tak si zvolím tady tuhle tu možnost Assign, přidělit, vyberu si, do kdy bude ten Kahoot aktivní, třeba do 10. března, vytvořím. A teď můžu buď zase se ho poslat, pokud mám třeba přes Teamsy a podobně, anebo si skopíruji adresu tady, jakoby www adresu, a pošlu to žákům. A co já vidím průběžně, tak vidím, kolik z nich už ten Kahoot si z domova zahrálo. Co zde máme s žáky třeba domluvené, tak pokud se jim to napoprvé nepodaří a chci to známkovat, tak ten Kahoot si můžu zopakovat, že třeba poprvé hrají jako Petr, pak hrají jako Petr 1, Petr 2. To znamená, můžou si to opakovat tak, dokud si to neprocvičí a ty informace se nenaučí. Tak a je také možnost, že vaše žáky poprosíte nebo požádáte, domluvíte se, aby Kahooty připravili oni na hodinu. Můžou je pak nazdílet přímo zase tady přes share, si tam vyberou vaše jméno, nazdílí to a vy si je pak třeba upravíte nebo společně s nimi upravíte a máte je k dispozici, ale doporučuji, i když tvoří žáci, vždycky si to projít a korigovat nebo upravit ty odpovědi. Budete je mít pak v této složce a vy si je zase skopírujete do té základní nabídky. Poslední asi věc, kterou bych chtěl ještě říct, to bude obzvláště pro ty z vás, kteří s Kahootem pracujete, tak vyberu si ještě jeden konkrétní na kyseliny a zásady. A zobrazím tady i odpovědi.
Začínáme velmi obecně, jaké pH mají kyseliny, žáci odpovídají a poté mají emoce. To znamená, jsme domluveni, že mají vždycky 5 sekund na emoce, kdy se radují nebo jsou naštvaní, že jim třeba spolu hráč špatně poradil anebo sdílí radost. A pak si to rozebíráme. To znamená, je tam i čas na to, aby mi připomněli zase, aby si řekli, jaké látky budou mít ta pH, která jsou tady. Nebo druhá otázka, kde se v domácnosti využívá NaOH, tak oni zase kliknou správně v odpadech. A jelikož je to téma kyseliny a zásady, tak po té 5-sekundové prostoru na emoce, tak zase chci, doplňte mi názvy kyselin nebo zásad, pro které je typické využití nebo použití tady v této oblasti. Další třeba otázka, jaká kyselina je charakterizována typickým zápachem, po 5-sekundových emocích řeknu, pojmenujte všechny ty kyseliny, jak se jmenují. To znamená, že procvičujeme dvakrát, jednak tou hrou a jednak se pak snažíme rozebrat všechny ty odpovědi, abychom z toho Kahootu vytěžili maximum. Tak já myslím, že z toho, co tady mám poznamenané, jsem snad prošel všechno. Čas už se také pomaličku nachyluje k těm 15 minutám. A poslední věc, když hrajeme ve škole, tak je důležité zase žáky vést k tomu, aby se logovali dle svých jmen, abychom tam neměli kytičky, sluníčka a nezvrhlo se to v úplně nějakou nekorigovanou hru. Takže od počátku taky je vedu k tomu, logujte se svým jménem, tak abych já věděl, že hrajete, jak hrajete a mělo to zase nějakou úroveň, i přesto, že to je hra. A poslední úplně poznámka je, že Kahooty nehodnotím, že by třeba prvních 5 nejlepších žáků dostalo jedničku. Odměnou jim je už to, že hrajeme hru, hra sama o sobě je pro ně motivace. Pokud bych byl velmi spokojen, jak třeba celá třída dopadla, tak celá třída dostane nějakou známku, ale není to tak, že by zase ti nejrychlejší nebo nejlepší dostávali známky. Je to skutečně odměnou jim je tady tahle hra v Kahootu. Tak tolik ode mě, co jsem měl připravené. A jestli někoho už teď napadají dotazy, tak bych se pokusil odpovědět. Díky moc za příspěvek. V tuto chvíli je tam jedna otázka, proč nejde vlastně to cvičení zadávat v češtině. Já odpověď znám, ale nechám odpovědět vás. Dobře, cvičením se myslí, co prosím? Nebo otázka zní, proč to nejde zadávat v češtině. Já bych si tipnul prostě, proč není možný používat to rozhraní v českém jazyce. Nevím, od začátku používám anglicky a nevím, jestli je to jakoby i v češtině nebo není v český Kahoot. Já jsem to právě, jako dřív český Kahoot nebýval, já jsem to teďka testoval. A musím konstatovat, že čeština zatím není dostupná. To znamená samozřejmě cvičení jako takové. Každý učitel může zvolit, v jakém jazyce chce. Nicméně to rozhraní, které my jsme měli možnost vidět v angličtině, to znamená popisy tlačítek a vlastně jako menu té aplikace je zatím v angličtině, je to v němčině, myslím, že ve francouzštině, španělštině, ale čeština tam zatím chybí. Ale jenom připomenu, je to fakt intuitivní a jde se v tom velmi dobře orientovat. Tak děkuji za dotaz a já tedy předávám slovo zase zpátky vám, panu Bukáčku a asi paní Martinové. Děkuji moc. Ještě tady máme námět z pléna. Samozřejmě je možný používat automatický překlad webového prohlížeče, což je asi nejčastější způsob, který na školách já si sám vídám. Myslím, že velká část z vás už si s tím překladačem umí hravě poradit. A pro mě je zajímavý vidět, že v českých školách se používá celá řada nástrojů, které nejsou automaticky od začátku přeložený do češtiny, ale prostě jsou natolik intuitivní a populární, dejme tomu, že je dostatek materiálu k tomu, aby se v nich učitelé naučili pracovat. Samozřejmě druhá věc je, jak to potom funguje pro vaše žáky, ale jak říkal pan Distler, je to natolik intuitivní, když pro ně připravíte ten kvíz, tak v podstatě jako to cvičení může být téměř celý v češtině. Možná, že až na pár tlačítek, které se tam v angličtině můžou objevit.
Pak je tady ještě otázka, pane Distlere, jestli máte dobrou zkušenost ještě s nějakou aplikací tohoto typu a díky za prima efektivní vstup. Máte vypnutý mikrofon. Děkuji, se slyšíme. Děkuji. Jsou různé aplikace, velmi i podobné, ale tady za tímto účelem prostě taková ta hromadná hra s emocemi se mi nejvíce osvědčil Kahoot, takže tam doporučuji vyzkoušet. A objevil se ještě dotaz, jestli vidím správně, jak se studenti dostanou k tomu Kahootu. A jak jsem ukazoval to rozhraní, tak když kliknete na Start Kahoot, takže tam se jim promítne, vy jste připojeni přes váš učitelský počítač na dataprojektor a oni vidí vlastně to rozhraní, jdou na stránky www.kahoot.it a buď tam napíší asi 7-místný kód, anebo si svým chytrým telefonem vyfotí QR kód a rovnou je to jakoby pošle do té místnosti, dají si tam přezdívku a můžeme hrát. Já myslím, že k tomu se klidně můžeme potom vrátit v dalším příspěvku od Moniky Martonové. Ta vlastně bude ten proces vytváření s Korintem a sdílení žákům ukazovat taky, tak případně Moniko, můžeš tohleto třeba v rychlosti zopakovat pro ty, kterým to nebylo dostatečně jasné. A ještě k té debatě, k těm podobným aplikacím, na Edukanetu používají Quizzes, zdravím pana Erika Baču. Často se používá taky aplikace Quizlet, kterou někteří z vás taky znají. Takový dvě rychlý podobné aplikace. Je mi jasný, že Monika by mohla vyjmenovat několik dalších. Tak nechám na ní. Každopádně předávám slovo Monice Martonové, aby nám teďka ona vlastně propojila tyhle ty dvě úžasné aktivizační aplikace Korint a Kahoot a nabídla nástroje, typy pro výuku, jak je používat společně. Děkuji za slovo. Tak já možná jenom se ještě rychle vyjádřím k těm nástrojům. Pro sběr zpětné vazby, tvorbu kvízu a různých hravých aktivit je určitě dobrá aplikace Slido. A potom aplikace Mentimeter, kterou vám ještě na závěr dnešního webináře ukážu. Co se týče sdílení Kahootu studentům, tak právě my si to můžeme nyní prakticky vyzkoušet tím, že pan Distler, a děkuji za jeho příspěvek, nám ukázal, jak se Kahoot tvoří a základní ovládání aplikace, tak já mám nyní prostor, kromě toho, že vám budu ukazovat propojení s Korintem, tak vám na začátek ukážu, jak to vlastně celé může vypadat, jak to může být hravé a zábavné. Takže nyní já budu sdílet obrazovku a poprosila bych vás, abyste si nachystali i svoje smartfony, protože předpokládám, že většina z vás je na stolních počítačích nebo na notebookích, tak na nich si načtete Kahoot, který já vám ukážu a budete hrát, ale dopředu říkám, že je tam jedna otázka, která vyžaduje načtení QR kódu, takže by bylo fajn, kdybyste měli připravený mobilní telefon, bude na to dost prostoru, ale abyste ho měli po ruce a mohli si potom, až uvidíte QR kód, ho načíst a plnit další aktivitu podle zadání. Já si teda nyní vypnu kameru a nasdílím vám první Kahoot a můžeme se pustit do hry. Jenom teda ještě na začátek řeknu, že Kahoot ve free verzi má určitá omezení, takže se předem omlouvám, jestli náhodou někoho z vás to tam třeba už nepustí, kdo se přihlásí později. Ale vyzkoušíme to, mělo by to jít, měli bychom se vejít všichni. Tak, já sdílím obrazovku. A první kvíz, co jsem si připravila, je spíše na téma biologie. A jak bylo řečeno, kliknu na tlačítko Start, tak se mi načte obrazovka. Já vyberu klasický režim a nyní už uvidíte instrukce. Máte několik způsobů, jak se přihlásit, buď si načíst QR kód, ale protože já bych byla radši, abyste si teďka mobil šetřili na speciální aktivitu, která bude přímo v Kahootu, tak vás spíš poprosím, abyste zadali na www.kahoot.it tenhle kód a dostanete se přímo do hry, kterou jsem pro vás připravila. Doufám, že se vám obraz příliš neseká a že vidíte, jak už tam nabíhají hráči.
Tak já ještě chvíličku počkám a potom to spustím. Jak říkal pan Distler, lze stanovit časový limit, který mezi jednotlivými slajdy uběhne. To znamená, že když máte v plánu položit otázku, která je více k zamyšlení nebo která vyžaduje někam se ještě podívat, něco zjistit, tak je lepší dát delší časový limit. A zároveň, když je to něco na postřeh nebo něco takového, co by měl ten student vypadat hned jako odpověď, tak zase ten časový limit zkrátit. Tak zatím to vypadá, že máme takových 38 hráčů. Já se jenom zeptám, jestli mě slyšíte nějaké potvrzení, protože mi tady trošku blbne Wi-Fi-na. Všechno v pořádku. Super, děkuji. Tak, 46 hráčů, tak já to pouštím, tak se připravte. Tady vidíte, že byl stanovený limit 20 vteřin, takže po dobu těchto vteřin se čeká, než všichni hráči nebo ti, co to stihnou, odpoví. Už mám 30 odpovědí, 31. A správně odpovědělo 19 z vás. Byl to amonit. Tady právě může být nějaký ten čas pro emoce, jak říká pan Distler. Tak tady můžete se zastavit a dovysvětlit, cokoliv bylo potřeba. Dobrý den, můžu se zeptat, já teda nevidím otázku a vidím jenom odpovědi. Ano. Chyba u mě nebo jako všeobecně? No záleží, jestli už jste hlasovala nebo jestli jste ještě nehlasovala v té otázce. Ne, vůbec, jako čekala jsem, až mi naběhne otázka a vidím jenom barvy odpovědi, ale nemám tam jako tu otázku a nevidím to. De facto a nevím, myslíte u sebe na počítači anebo ano. Na mojí sdílené obrazovce? Ne, u sebe v počítači, nevidím otázku. Já jsem taky viděla jenom 4 barvičky, nic jiného. Tak to se může stát, že jsme právě překročili ten limit, to se omlouvám. Opravdu v takhle velkém počtu to zkouším poprvé v té verzi, která není spoplatněná. Tak zkusíme další otázku a snad to bude lepší. Moniko, já si myslím, že to je tím vlastně, tady je třeba si rozdělit Teams na jednu část obrazovky a potom prohlížeš na druhou a vlastně to, co sdílela Monika vlastně, nebo to, co jste vám zobrazilo jenom v tom vašem Kahootu, byly pouze odpovědi, ale otázka vlastně byla promítána na obrazovce Moniky, jo, takže ten způsob použití je, jestli jsem vás dobře pochopil, jestli vám nevysvětluji něco, co je naprosto zřejmé, ale prostě je třeba používat vlastně tady dvě obrazovky, respektive mít dvě okna vedle sebe. Ten první, to je ten učitel, v tomto případě Monika, která vám promítá otázky, a ten druhý, to je žák, který na svém zařízení odpovídá. A zdá se, že můj odpověď potvrzují i ostatní. Jo, pardon, tak já jsem vůbec nepochopila tuhle otázku. Ano, ta otázka, to zadání se objevuje na obrazovce, kterou promítá učitel, to znamená, já sdílím v Teamsech svůj prohlížeč a tam byste měli vidět zadání a vy na svých zařízeních klikáte, která možnost je správně. Tak jenom, pardon, že jsem tohle nedovysvětlila, tak zkuste prosím si rozjet obrazovku nebo nějak se stihnout podívat i na to, co sdílím já. Nebo já to možná přečtu nahlas, jestli vás to nebude rušit. Pro někoho to možná bude snazší, nevím, v jakých podmínkách
jste s námi na tom webináři. Tak další otázka, jak se jmenuje tato rostlina, která je na obrázku. První červená možnost je sedmikráska, modrá možnost hvězdíce, žlutá možnost kopretina a zelená pomněnka. Tak tady vidíme, že správně vás odpovědělo 29 kopretina a když kliknu na tlačítko Next, tak je i vidět, kdo má zatím největší skóre. Tak posuneme se dál a tady přichází ten okamžik, o kterém jsem mluvila na začátku. Poprosím vás, abyste si vzali mobilní telefon a naskenovali tento QR kód, který by vás podle zadání měl vést na model lidských orgánů. K tomu se bude vztahovat následující otázka, takže já vám nyní nechám chvíli čas, abyste si model načetli a zkusili si ho třeba otočit, zvětšit a prohlédnout. Prosím jenom někoho o potvrzení, že se tam dostal k tomu modelu, komu to funguje. Mně to funguje. Paráda, děkuju. Jenom ještě dodám, že v levém menu vedle toho modelu vidíte i různé části, ze kterých se ten model skládá. Nyní se teda díváme na lidské tělo, to znamená, že vlevo vidíte jednotlivé orgány, můžete se podívat na jejich umístění, na jejich velikost a ten model si otáčet, podívat se, jaký mají ty orgány tvar. A ten model si nechte otevřený, protože nyní přichází otázka, která se k němu vztahuje. Nyní z načteného modelu v mobilu vyčtěte, zda je větší slezina nebo slinivka. Tady jsem dala teda další časový limit, protože možná chvíli bude trvat, než zjistíte, na co se zaměřit a jak to najít. Takže hledáme, jestli je větší slezina nebo slinivka. Červená možnost nelze posoudit, modrá jsou stejně velké, žlutá slezina je větší, zelená slinivka je větší. A tady už vidíte, že mám taky přímo jako ilustrační obrázek ten model, na který vy se díváte. Zatím mám 20 odpovědí, 21. Já vás ještě chvíli nechám si s tím pohrát. Jak jsem řekla, kdo nemůže najít, tak je fajn si proklikat jednotlivé orgány v tom seznamu, který je vlevo od modelu. Můžete taky rolovat dolů, protože ten seznam je delší, než se vejde na obrazovku. Takže tam si můžete prohlédnout, co všechno se dá zobrazit. Tak 27 odpovědí. A správně to má 13 z vás, slinivka je větší. Pak tady máme, ano, zase žebříček. A poslední otázku tohoto kvízu. Na závěr hádejte, o jaký druh medvěda na obrázku se jedná. Právě když si proklikáváte jednotlivé šablony v Kahootu, tak oni jsou často velmi návodné a radí vám, jakým způsobem ten kvíz tvořit. Že první otázka by měla být nějaká obecnější, která otvírá téma, potom někde uprostřed zhruba by měla být nějaká složitější otázka nebo více k zamyšlení a na závěr nějaká jednoduchá, taková odpočinková. Tak tady 25 z vás to má správně a my se můžeme podívat na to, kdo vyhrál.
Ne, k tomu ještě hudba, ale to já jsem stlumila, aby mě bylo slyšet, aby nás to nerušilo. Takže tady nějaké fanfáry a konfety. Super, tak já vám moc děkuju a já vám nyní ukážu, jak můžete vy vytvořit takovýhle kvíz a jak můžete vkládat modely přímo z Korintu, anebo i ten uvedený QR kód, který vede přímo na konkrétní model. Já si teda vytvořím nový Kahoot, vyberu si nějakou jednoduchou šablonu. Nyní právě v té poznávače jsem použila tuhle, která, jak jsem říkala, je velmi návodná, protože mi tady radí, jaké typy otázek bych měla prostřídat, že bych se někdy měla ptát jenom na otázky typu ano, ne, a obměnit i způsob, jakým se ptám. Tak já teďka pominu, že jsem na prvním slajdu, který má být nějaký otvírací úvodní, a ukážu vám přímo, jak si můžu vložit nějaký obrázek. Dejme tomu, že teď jsem měla poznávačku, tak v tom klidně budu pokračovat. A nahoře si smažu tady anglické zadání a napíšu si tam svoje. Napíšu třeba, jak se jmenuje tento živočich, ať to máme v podobném duchu, jako jsme teďka hráli. A tento obrázek, který tam jako ilustrační smažu. Když se přesunu do aplikace Korint a si vytvořit kvíz na téma poznávačka zvířat, tak si třeba tady najdu blatnici. A jak už vám ukazoval Martin Bukáček, tak ve spodní liště je nabídka vyfotit a já můžu vytvořit snímek podle toho, jaký potřebuji. Asi doporučuji tady vytvořit snímek bez pozadí, protože to se potom hodí vložit kamkoliv a nemusíte řešit světlé, tmavé rámečky a pozadí. Takže si blatnici nějakým způsobem natočím, jak se mi hodí, a kliknu na snímek bez pozadí. Všechny snímky, které vytvořím, tak se mi objeví tady v té galerii. A ty se potom můžu stáhnout do počítače. Když tam mám jeden snímek, tak se mi uloží přímo jako obrázek. Když jich tam mám víc, tak se mi vyloženě stáhnou do jedné složky všechny najednou. A když si potřebuju uvolnit místo v galerii, tak jenom kliknu na nějaký ten čtverček, kde je obrázek. Tady třeba, když tu žábu vyfotím po druhé. Tak když se mi tento snímek nelíbí, že se mi nepovedl, tak stačí kliknout a smaže se mi. Tak jsem spokojená tady s tímto svým výtvorem. Takže scrolluju dolů a kliknu na stáhnout snímek. A do stažených souborů si ho uložím. Pak se vrátím do Kahootu. Kliknu na upload image a vložím. Tady si můžu tímhle tlačítkem pohrát s tím, jak chci ten obrázek umístit, jak ho chci zvětšit, aby to vypadalo dobře, aby třeba bylo rozeznatelné to, na co se chci zaměřit. Dejme tomu, že takhle jsem s tím spokojená. A tady vidím, že mi i Kahoot nabízí, jak bych měla formulovat nějaké odpovědi. Tak já jako správnou odpověď tedy dám blatnice. Tady dám nějakou špatnou odpověď. Dám třeba propucha a tady nějaké, často tam je třeba, že napište uvěřitelnou odpověď, nebo napište vtipnou odpověď, nebo napište úplný nesmysl. Často tam jsou takové právě v těch šablonách nápovědy. Tak co tady dám? Rosnička. A tady dám třeba jenom žába. Dál už to ukazovat nebudu, protože i pan Distler ukazoval potom, jak se ten Kahoot spouští, jak se ukládá. Takže tady vpravo nahoře bych klikla na save a mám první slide. Teď vám ještě ukážu slide s tím, jak vkládat QR kód, aby mohli vaši studenti se dostat na konkrétní model přesně tak, jak jsem to s vámi teďka zkoušela já. A najdu si nějaký slide, který mě k tomu vyloženě vede. A to je tento. Tady je napsáno, že je potřeba vložit něco, co ukazuje nějaký kontext, třeba video, obrázek, nebo něco, k čemu dám širší zadání a pak k tomu se váže následující slide, kde už je konkrétní otázka.
Takže já tady jenom můžu dát třeba prozkoumejte následující model a smaž obrázek, který tady je. Takže další krok je vytvořit si QR kód modelu, který chce, aby si studenti prohlíželi. Takže se opět vrátím do aplikace Corint, vrátím se na úvodní stránku a řeknu si, co by mě tak zajímalo. A třeba tady mandelinka. Podívám se, jakou otázku bych k tomu mohla vymyslet. Tak teďka třeba se zeptám, jestli mandelinka má krovky, protože vidím, že na to ti studenti můžou přijít právě tím, že se budou prohlížet daný model. Tak jak jsem říkala, tady v záložce vyfotit mám galerii všech snímků, co jsem vytvořila, a tady se mi právě objeví i QR kód, který já si vytvořím, vedoucí na tento model. Smažu si teda blatnici a přesunu se na to tlačítko sdílet, kde kliknu na vytvořit přístup pro studenty. A tady se mi objeví právě QR kód, který, jak vidíte, je platný 14 dní. Je to studentský přístup, to znamená, že vaši studenti nemusí se přihlašovat do aplikace Corint, ale každý se k tomu modelu dostane tak, jako jste se dostali vy, když jsme před chvíli ten kvíz spolu hráli. Já tady kliknu na přidat do galerie. A nyní, když se tady vrátím do galerie, tak vidíte, že se mi tady ten QR kód objevil. Tak já stejně, jako by to byl obrázek, kliknu na stáhnout snímek a uložím si ho do svého zařízení stažených dokumentů. A potom ho tady vložím přes Upload Image do Kahootu. A tady potom formu zadání, že všímejte si jednotlivých částí těla mandelinky. A jako následující slide, což vidím tady vlevo jednotlivé slidy, potom formuluji otázku, že prohlédli jste si mandelinku, tak prosím napište, jestli je pravda, že mandelinka má krovky. Může tady být ano, je to pravda, nebo jenom samička, jenom sameček, není to pravda. Vymyslet nějaké možnosti zkrátka. Tak já se omlouvám, že jsem byla taková stručnější, ale trošku už nás čas, tlačí čas a já bych vám chtěla ukázat ještě jeden způsob, jak využít Kahoot, a to vyloženě v oblasti rozvoje digitálních kompetencí. Já když nyní kliknu na exit, protože tady ten svůj draft nechci ukládat, a vrátím se do záložky library, kde jsou všechny mé vytvořené Kahooty, tak vám nyní ukážu, jak je možné vkládat snímky z Corintu do Kahootu, ale snímky, které pracují s rozšířenou realitou a studenti tak mohou vytvořit fotku sebe s konkrétním modelem. Tahle šablona v Kahootu je pro představení nových žáků nebo studentů, to znamená, že netvoříte zadání vy, ale sami žáci tvoří kvíz o sobě, kde ostatní spolužáci hádají, jaký je jejich oblíbený předmět nebo co mají rádi, a já jsem ho vytvořila právě díky modelům z Corintu. Takže já vás znovu poprosím, abyste si rozdělili obrazovku tak, abyste viděli, co já sdílím, a co se vám načte v aplikaci Kahoot. Mobilní telefon už tentokrát nepotřebujete, takže ho klidně i můžete využít pro odpovídání na otázky, abyste před sebou měli jenom jednu obrazovku. Tento kvíz představení je z 5 otázek, tak jenom ať víte, že to bude docela rychlovka, a já myslím, že můžeme začít. Ukážu vám, jak to vypadá, a potom vám ukážu, jak jsem takové snímky vytvořila. Tak buď si naskenujte QR kód, který vás dovede přímo na tento quiz, anebo samozřejmě můžete jít na stránku kahoot.it a vložit kód. Tak v tomto kvízu já jsem v roli studentky, která má nějaké zájmy, něco jí baví, ve škole něco jí třeba nudí. Ty věci jsem si samozřejmě vymyslela, ale tak se omlouvám, že tam jako bude často můj obličej,
je to pro ilustrativní účely, abych vám ukázala, jak můžou studenti kreativně vytvářet fotky v rozšířené realitě pomocí webkamery. Tak je nás 31, já myslím, že to můžu spustit. Ahoj, jste připraveni mě lépe poznat? Tohle je právě ten otevírací úvodní slide, který má nám motivovat studenty, že jo, jdeme soutěžit, jdeme si hrát. A ráda vidím odpovědi. Se posuneme na další slide. Otázka zní, co ráda dělám. Z fotografie doufám, že je to trochu vidět. Model předmětu a vidím, že paráda, 25 z vás dalo možnost, že ráda fotím. Posunu další otázku. Který předmět mě nejvíce baví? A opět spolužáci z modelu, na který já ukazuju, z modelu z aplikace Corint, mají hádat, co mě ve škole baví za předmět. 28 z vás poznalo, že se jedná o fyziku. Výborně. Další otázka. V čem jsem nejšikovnější? Tady jde o konkrétní činnosti. Já jsem si opět půjčila nějaký model. Doufám, že jsem srozumitelně předala nějaký svůj koníček, zálibu. Doslova koníček. Ano, výzdě na koni. 29. A poslední otázka. Co mě ve škole vůbec nebaví? Četba literatury, zkoušení u tabule, diskutování nebo fyzikální pokusy. Tady na té fotce zívám nudou. Ano, a bylo poznat, že mě vůbec nebaví fyzikální pokusy. Super, tak já se tady posunu k vyhodnocení. A opět je čas na nějaké pobavení se o tom, jestli ten kvíz splnil účel, jestli ty studenty bavil, jestli bylo poznat, kam směřují jednotlivé otázky a kdo to vyhrál. A přijde mi jako hezká varianta takovéhle zadání dát svým studentům, aby každý něco o sobě připravil. Tak já to nyní zavřu. A velmi rychle vám ukážu, jak můžu v aplikaci Corint takovou fotku vytvořit. Opět si tady otevřu nějakou prázdnou šablonu. Smažu obrázek, který tam je jako ilustrační a přesunu se do aplikace Corint. Vyberu si nyní nějaký jiný model, ať to máme rozmanité. Třeba mě baví dinosauři a chtěla bych mít fotografii s tyrannosaurem. Takže si model otevřu. A ve spodní liště je tlačítko rozšířená realita. Já když na něj kliknu a potvrdím, tak se mi spustí webkamera. A já tady model tyrannosaura mám před sebou a můžu ho pomocí touchpadu posouvat někam do prostoru nebo otáčet. Tak já jsem teď zrcadlově opačně, tak na něj zkusím ukazovat. A tady vidíte, že vpravo mám dvě možnosti vytvořit snímek nebo nahrát video. Myslím, že pro účely toho poznávacího kvízu by bylo určitě super i nahrát video, ale já jsem teda použil zatím jenom jednotlivé snímky, takže můžu ukázat třeba takhle, že mám ráda tyrannosaura a když kliknu na vytvořit snímek, tak vidíte tady vpravo nahoře, že se mi uložil ten náhled. Nyní můžu odejít z tvorby snímků a v galerii, tak jako se mi v galerii objevují QR kódy, tak jako se mi objevují screenshoty jednotlivých modelů, tak se mi tam objevil i můj snímek s tyrannosaurem. Tady si třeba QR kód smažu, ať se mi uloží jenom jeden obrázek a opět kliknu na stáhnout snímek.
Uložím si ho, podívám se, jestli to je ono. No, moc spokojená s ním nejsem, ale dejme tomu. A použiju ho úplně stejným způsobem, jako jsem použila modely. Takže kliknu tady v Kahootu na Upload Image. Tyrannosaurus. A tady můžu vyloženě zase formulovat zadání, jaké zvíře má nejraději a vyplnit možnosti, co mě napadne, a tímhle způsobem vytvořit celý poznávací kvíz. Jo, tak já doufám, že to takhle bylo trochu pochopitelné. Určitě budu ráda za dotazy. A myslím, že to bude i lepší, když se budete konkrétně ptát a třeba si rozpomenout, co jsem vynechala nebo co bych měla dovysvětlit. Že já ukončím sdílení obrazovky. Tak a vidím, že ano, v chatu přibyly nějaké věci, anebo předám slovo Martinovi, ať třeba taky k tomu dodá, co myslí, že by bylo třeba ještě nějak vysvětlit. Mně to smysl dávalo a myslím, že si Moniko se dobře vrátila k některým těm věcem, který jsem ukazoval na začátku, takže já už bych v tuto chvíli dal skutečně prostor otázkám z pléna. Klidně zvedejte ruce, pakliže ještě nějaké otázky máte, nebo samozřejmě my si projdeme otázky v chatu. Padla tam ještě předtím otázka, kolik hráčů se může připojit na verzi Kahootu zdarma. Jsou tu dvě varianty odpovědi, jedna 42 a 50. A já myslím, že to je 50 pro ten režim zdarma s tím, že jednou za měsíc můžete využít příležitosti, které mu říkají booster, myslím, nebo boost, a přizvat do Kahootu až 100 hráčů, žáků nebo studentů. Tak, otázka od Lenky. Tentokrát ke Korintu, když QR kód platí 14 dní, jak použít potom ten Kahoot v budoucnosti? Možná na to rovnou odpovím. Těch 14 dní je pro neregistrované studenty. Pakliže vlastně máte školní licenci Korintu, tak žáci se potom pod tím QR kódem můžou normálně přihlásit a model i nadále otevřít. Ten QR kód je taková zkratka pro studenty teď a tady ve třídě, případně pro projekty a domácí úkoly prostě na nějaký kratší časový období, protože poskytuje přístup komukoliv nezávisle na licenci zdarma do obsahu Korintu. Korint je jinak placená pomůcka a můžeme se klidně potom podívat na možnosti licencování, případně nazdílet její ceník. Nicméně ten QR kód prostě úplně nezávisle na tom, zda žáci mají nebo nemají přístup do aplikaci, tak zpřístupně tu aplikaci úplně komukoliv. Proto tam je to časové omezení. A znovu ještě zopakuju, pakliže vaši žáci mají účet, budou vyzváni k přihlášení a ten 3D model normálně otevřou. Další otázka, lze manipulovat i z popisky tak jako z obrázky. Teď se nejsem jistý, jestli se to týká Kahootu nebo Korintu jako 3D modelu. Já si myslím, že Korintu, že možná když jsem ukazovala, že ten model se skládá z nějakých dílčích částí, tak možná to je myšleno těmi popisky, ale nejsem si jistá, jestli to správně interpretuju. Ano, Korint popisky. No, popisky, já si myslím, že já jsem mluvila právě o částech modelu, tak to možná tím paní Tereza Hitmánková myslí. Mm-hmm. Ale jinak... Já se ozývám. Myslím tím, jestli mě poradíte, když byste chtěla využít popisky přímo tím, myslím, ty krovky nebo tykadla, když vidíme tu berušku, tak jestli vy můžete převádět do jiného rozhraní i ty popisky, nejenom vlastně tím, že screenujete ten obrázek. Rozumíte mi, jak to myslím? Mm-hmm. Děkuji. No...
Když provedu screenshot, tak vyloženě jenom ten samotný model se mi tam objeví. Já bych na to šla možná, že bych udělala screenshot manuálně, to znamená ne v aplikaci Corint, ale normálně přes zařízení, přes počítač, nebo nějaký výstřižek obrazovky, když třeba chci poukázat na tu nabídku jednotlivých částí modelů, co tam je. Kdybych ji chtěla vložit do Kahootu, tak jako screenshot nebo výstřižek obrazovky, který si udělá manuálně ve svém zařízení v počítači, v prohlížeči, ne přes aplikaci Kahoot. Teda rozumím, přes aplikaci Corint. Já se ještě k tomu vrátím možná, jako kdyby je to starší typ metody, kdy chcete udělat jenom papírovou podobu pracovní přiřazovačky nebo i menším dětem vytisknout toho brouka a dát jim vedle rozstříhaný papírky. Takže vlastně nejde to, že v Corintu opravdu si vy ty popisky převedete do Wordu třeba. No, já bych asi navrhovala buď si to vytisknout přímo z prohlížeče, nebo převést do PDF-ka nebo do Wordu a vytisknout jako dokument, který si sama vytvořím a upravím. Asi mi nenapadá žádná jiná varianta než tyto dva způsoby tisku, když tam chci mít i ty popisky, jak říkáte, toho konkrétního modelu. Já jestli můžu jenom, tam právě souhlasím, na to je asi úplně ideální buď vytisknout a uložit jako PDF. Microsoft vlastně má jednu defaultní tiskárnu jako tisk do PDFka, anebo některé prohlížeče mají přímo uložit jako PDF, protože potom v tom PDFku můžete přímo tak jako ve Wordu označit text a skopírovat si ho. Jo, takže i ten obrázek by z toho PDFka vlastně měli teoreticky vytáhnout, to si nejsem úplně jistý, takže to je asi nejjednodušší způsob podle mě. No. A nebo případně přes tu aplikaci výstřižky tam to může člověk přímo anotovat. Děkuji, děkuji. Děkujeme. Díky moc za otázku. Já myslím, že vlastně když byste prostě udělala jako screenshot celý obrazovky a potom třeba jako rozstřihla od sebe obrázek a popisky a nebo prostě rozdala žákům prostě takhle vytištěný materiál a nechala je třeba případně jako fixkou propojovat prostě ty jednotlivé popisky s částmi na modelu, tak by to mohlo fungovat taky. Tak, díky za otázku. Pojďme dál. Pokud máme licenci, máme zdarma i podklady pro 3D tisk. Ano, pakliže máte placenou licenci Corintu, tak máte prostě automatický přístup i do 3D tisku. Tam je, myslím, nějakých 50 modelů a jinak přibývají i další modely, materiály, v tuto chvíli především ty VR zážitky, které jsem ukazoval na začátku. Tak, paní Eva Králová se ptal, zda lze místo obrázků nahrát do kvízu i video. Já na to odpovím. Ano, do Kahootu jdou vkládat různá média, to znamená úplně stejným způsobem, jako já jsem vkládala fotografii, tak můžete buď vložit třeba YouTube video nebo video z nějaké jiné služby, anebo právě, jak jsem ukazovala tvorbu fotografií v rozšířené realitě s tím modelem, takže já si můžu vytvořit i video komentované s nějakým modelem a to se tam úplně stejným způsobem vloží. Vy si ho uložíte do svého zařízení, do počítače nebo ten student, který ho vytváří a potom úplně stejným tlačítkem, jako jsem já vkládala obrázek, vloží video, které se spustí potom přímo v tom konkrétním Kahootu, takže určitě je to možné. Super, moc, moc díky. Vyzvu vás ještě k posledním otázkám, protože pakliže žádný nebudou, tak my uděláme jenom krátké shrnutí, a než možná někdo z vás píše poslední otázku, tak já jenom úplně super v rychlosti shrnu, že bavili jsme se tu o dvou aplikacích a ukazovali, jak je používat společně. Tou první je aplikace Corint ze stejnojmenné firmy. Ta aplikace je licencovaná na školy, můžete si koupit školní licenci až pro 400 účtů, žáků nebo studentů. Ty účty si můžete sami vytvářet skrze administrativní rozhraní. A máte vlastně k ním neomezený přístup. Stejně tak, jako Corint pomáhá aktivizovat žáky a motivovat je ve výuce,
tak k tomu nám pomáhá i aplikace Kahoot a právě proto jsme ji zvolili tady do jako první výkop v sérii seminářů nebo webinářů, který ukazují Corint s použitím s dalšími, nebo v použití s dalšími pomůckami, které jsou mezi učiteli oblíbené a který pomáhají aktivizovat žáky. A Kahoot můžete používat i ať už ve free verzi, tak ve spoplatněné verzi. Ta spoplatněná verze nemá limit na počet hráčů, jsou tam některé další funkce a určitě je tam i přístup k většímu množství obsahu vlastně ve složce Discover, o které pan Distler mluvil a ukazoval ji. Takže obě dvě funkce fungují, ať už v nějaké free verzi, Corint je možný na 2 týdny normálně na našich stránkách corint3d.com. Možná si teďka nazdílím svůj slide. Tak, tady na stránce www.corint3d.com se můžete zaregistrovat a tak. A vytvořit si zdarma vyzkoušet, vytvořit si svůj účet, případně tady ve složce přihlásit se, nebo pod tlačítkem přihlásit se. A jakmile si vytvoříte účet, tak máte na 2 týdny neomezený přístup k aplikaci Corint. Potom vám ten přístup zůstane, jenom už ztratíte přístup k většině těch modelů. A Kahoot, ten má tu freemium verzi taky a ty základní funkce těch kvízů používá asi celá řada z vás.